To bychom už zapustili. Se Klausou. Líbí se ti mamikina? Kluci, já už musím jít někam. Kam jdete? Mějte se. Ahoj Hydla. Těšilo mě. Ahoj Hydla. Mějte se, krásně. No my jsme Němci, já jsem se tu narodil tadyhle. Vy už tady nebudete s náma, jo, neposedíte. Jde na teplej mrzne, ty vole. Dáme ten. Máš tam tady tu. A čum tu lampana. A stranou. Tobě přeju teplej mrd. Děkuji. Mějte se. Ahoj Hydla. Dobře. Jahed? Konnichiwa. Konnichiwa, bidžis. Jahed? Komeha. Jahed? Jinak pojďme anglicky možná než ty. Skoro jste si dal. Co umíš anglicky? Thank you very much. Thank you very much. Já umím Thank německy. you. Já umím německy. Senku nebo čanko? Já jsem už němčinu, víte jak? My se učíme spolu němčinu od 2. třídy. My dva. Zaplať, pán Bože, aspoň něco děláte, vy dochůdkové. To. My dva, veď Míšo. No ano. Thank you very much. Náš učitel byl Seznámíte se s náma, jak se jmenujete. My jsme taky v první lavici. To je zbytečný. Ale akorát potřebuju kousek ohně, teda tady dali takovouhle sračku. Však. Fire! Fire! Německý. Fire po nich! Kernel panik. Anglicky je to taky fire. Fire. Německy je to taky fire. Nejlepší armáda na světě byl Wehrmacht, pamatuj si to. Lepší A armáda. to všude píšou, to ne, dneska to píšou. Jo. A nejlepší armáda na světě je francouzská armáda. No to je Jsou testy. francouzská armáda je v prdeli. Tam je pár nějakých cizinecké legie, to jsou starý krokodýlové, krokouši. Francouzi mají, Filipe, pověz to. Filipe, nakukej mi něco. Super. Ještě jsem to neslyšel, ucho je otevřený. Tak mi to řekni. Jaká francouzská armáda? Francouzská armáda, to jsou ty vole. Víš, co se mi líbilo? Když přišel Hitler před Eiffelovku, říká ahoj, už jsem tady. A? Naschle. Já už jsem starší než ty, víš? Možná jako tvůj táta. No, to moje 48. To je rubia. Už není právě. Není. A Munzen, no. Opa, oma. Pokud to je Opa, oma. Šmazej, ty jo. Auf Wiedersehen. Oma je babička a opa je děda. A Nebo Grossmutter. Grossmutter. Jahed? ano, grafu. Jared. A nebo třeba Miss Bok? No ale jestli to řekne, kdo říkal tu angličtinu tady? Thank you much. Ne, tak ta děda. Jak se říká anglicky děda? Grandfather. D. To není. Cože? Father. Nebo what? Já vy umíte dobře na to anglicky jako. Já byl v Austrálii, víš? Tam má bratránka. Ten tam má bratránka. Tam má bratránka. Jo, táta je díl lítá No, z Dakar. Ovsi ne? Půl roku, Co? jo. Baba. Řekni mu to, všechno. Co? Nesvíť na mě a řekni mi to, ty gaunere. Je to lišák. Je to lišák, Michal. Pane. My angle.